Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jste jistě zjistili z našeho programu, je opět po nějakém čase Ivan Kratochvíl, podplukovník ve výslužbě. Ano. Abych nezapomněl říct, velitel československých vojáků v záloze za mír. Řekl jsem to dobře, Ivane? Výborně. Dobrý večer všem. Ivane, vítej tady u nás. Děkuji. Dobrý večer. V první řadě se teď rozvířil a pořád to opakuje se na údajně alternativě, ale my víme, že to jsou manipulátoři. Pořád takový, řekl bych, negativní zprávy a informace o tom, že ten nový nadstavbový zákon ke zbraňovému zákonu, to je myslím, že sněmovní tisk 696, takže v podstatě zakazuje jak domobrany, tak vojáky v záloze, veškerý tyto tam uvádějí paramilitární organizace. Ty jsi se zúčastnil spolu s Markem Obertelem jednání ve sněmovně, když se jednalo o tomto zákonu a tam ti, já nevím, setkal jsi se s poslanci, kteří to tam podepisovali, tu novelu toho zákona. Nemluvíme o tom původním zákonu, který vypracovalo Hamáčkovo ministerstvo vnitra, které k tomu potom vydalo prohlášení k tomu původnímu, kde to bylo použito právě na tom webu, kde se hovořilo o tom, že se tyto paramilitární organizace zakazují. Nicméně poslanci napříč všemi politickými stranami se naštvali a udělali jiný zákon, který byl již předán do systému, ale díky tomu, že pan Hamáček si udělal v době zasedání poslanecké sněmovny dovolenou s milenkou někde v Karibiku, to taky víme, tak se to na pořad jednání nedostalo. Takže Ivane, prosím tebe, když jsi hovořil v té poslanecké sněmovně, potvrď slova Marka Obertela, co ti tam ti poslanci, kteří podepsali tu novelu toho zákona, co ti tam říkali? Tak, začněme takzvaně od Adama. Začněme. V poslanecké sněmově... Ale jak to nezačíná? Ne? Nejdřív bylo všude tma. Ne, na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha, a to slovo bylo u Boha. Na počátku bylo slovo. Tak od toho nezačneme. Od toho nezačneme. Co se týká těch návrhů. V poslanecké sněmovně leží dva návrhy. Jeden z dílny ministerstva vnitra, který je v podstatě přepisem toho, co je nařízeno z Evropské unie. To je z dílny ministerstva vnitra od Hamáčka. A druhý návrh, který tam vložili poslanci Ondráček a Kobza. Koten, Vích a Jelínek. No. Abychom teda řekli všichni. Dobře, ale ty první dva to v podstatě dávali dohromady. A v podstatě ten druhý návrh je postavený, který vychází z našich podmínek, který by měl zohlednit to, aby mohly fungovat alternativní organizace, jako jsme my, Zemská domobrana, Národní domobrana, prostě aby vlastenecké organizace měly nějaký prostor. A na druhou stranu se zamezilo vzniku takových organizací, jako jsou Hlídky šaria, obdoba to, ukrajinského, náboženská policie, ale ukrajinského... Těch, to jsou ty poloprofesionální a soukromé armády. Azovy a podobně. A to Azov a podobně. Jo, a tyhle ty. Aby se tomu zavězilo, aby to tady nebylo, aby to tady nevznikalo. Ono, ta hranice mezi tím je strašně, strašně tenká. A takže jim to dalo hodně práce. Konec konců Zdeněk Ondráček je právník s velkou v podstatě erudicí. On má za sebou službu policie. Takže on v podstatě jako garant podle mě je dostatečně silný. A víceméně to utichlo po těch prvních výkřicích, protože tím, že bylo to jednání, kde byl Marek Obertel, kde jsem byl já, kde jsme to právě s nima probírali, asi jsme tam dvě hodiny zhruba jsme tam seděli u stolu, a ne, že bychom tam popíjeli kafe, ale lezli, jak se říká, lezli jsme si na nervy jeden druhýmu, protože
Každopádně jsme jim říkali naše postoje, naše postavení a oni právě argumentovali tím, že tam je jednoznačně dáno, že pokud ta organizace, ten spolek, činnost, kterou vyvíjí, má zapsanou v činnosti spolku a odsouhlasenou ministerstvem vnitra, kterým povolilo činnost tohoto spolku, tak ten spolek dělá to, co má povoleno od ministerstva vnitra, tím pádem není nezákonný ve smyslu tohoto zákona. Jo, a rozebíralo se to tam po těch paragrafech. Ano, ano, ano. Ano. Takže... Já bych jenom dodal, Ivane, že ten změněný zákon, o kterém ty hovoříš, ten poslanecký návrh, tak ten podepsali všechny strany v poslanecké sněmovně. Zhruba, ano, byl to průřezový, protože všem došlo, že ty zbrojáky, které mají doma, že by mohli být v ohrožení. Ano. A to je, tady už nehraje nějaká stranická příslušnost roli, protože to se týká v podstatě všech, každého z nás. Jo, takže tímhletím to v podstatě skončilo. Teď se objevila znova vlna v důsledku toho, že ministerstvo vnitra vydalo zprávu o extremismu. Za minulé pololetí, kde se musím pochlubit, jsem přímo citován jménem i příjmením a jsem v krásné, perfektní společnosti Ivo Gece a Marka Obrtela, takže děkuji našim příslušníkům ozbrojených složek, že mají o nás tři péči. Těší nás to. A kromě jiného je tam právě psáno, že návrh, který je v poslanecké sněmovně, že je přímo určen proti nám. To je tam přímo napsáno v této části. Ano, tady ta zpráva ministerstva vnitra, který to tu původní návrh navrhovalo, tak vychází z toho původního návrhu vládního, který tam dali, to znamená ze zákazu. Oni to tam přesně nespecifikují, jestli se to týká prvního nebo druhého návrhu. Takže jak to bude dál, je otázka, jak to proběhne v poslanecké sněmovně. Tak já jsem si to zjišťoval. Nepovídej. Jelikož ta zpráva ministerstva vnitra byla za druhé pololetí roku 2019, kdy ještě nebylo v systému poslanecké sněmovny ten návrh poslanců napříč všemi stranami, který vypracoval především Zdeněk Ondráček a další, připodepsaný všemi, podotýkám, všemi poslaneckými stranami a kluby celého napříč politickým spektrem, tak oni z toho vycházeli. Oni vůbec nebrali v tom té zprávě za druhé pololetí v potaz to, že tam bude konkurenční návrh toho zákona nadstavbového. Takže je celkem logický, že tam vycházeli z toho původního návrhu, který tam podával Hamáček. Je to možné, takže uvidíme, co jak dál bude se vyvíjet. Každopádně je třeba nejančit a nehysterčit v tomto směru, protože jak se to bude vyvíjet, uvidíme, protože to musí projít třemi čteními a poté to musí projít ještě Senátem. Takže a Senát, Senát není důležitý v tomto případě, protože samozřejmě Senát to zamítne. No, bude se to vrátit a bude stačit 101 a to tam ano. Je. A pak ještě to musí podepsat prezident. A prezident to podepíše. O to jsem přesvědčen. Tam je totiž, Ivane, velice důležitá jedna věc. Ten zákon tam sice je v tom systému, ale neprojednával se na té schůzi, právě protože tam Hamáček nebyl a on jako předkladatel toho původního návrhu tam u toho musí být. Ale, takže obstrukce. Takže, no, on si zkrátka jel na dovolenou s Milenkou do Karibiku. No, obstrukce. A kašlal na to, že je nějaká velmi sedl... Ale tady, Ivane, co říkáš na to? Že současně s tím se mělo odsouhlasovat ten zbraňový zákon. To je součástí toho. Tohle to je nadstavbový zákon. To je nadstavba. Ten zákon o těch domobranách, jak se tomu říká, o vojácích v záloze, je nadstavbový zákon k zákonu o zbraních. No. A ten měl být schválen spolu s tou nadstavbou, projednám v těch správně si řekl ve třech čteních, tak, aby byl platný od 1.7.2020.
Ale protože, a to mám informaci jak od Zdenka Ondráčka, tak i od Radka Kotena a konec konců i Tomia Okamury, Ivana toho Jirky Kobzy, tak tím, že tam Ondráček, teda ten Hamáček nebyl, zákon se nestihne projednat, takže ze vší pravděpodobnosti, a teď cituji Zdeňka Ondráčka, který tady u mě kvůli tomu vystoupil, ano, bude projednán na další schůzi, tím pádem, aby se tam udělali ty tři čtení a potom to prošlo tím kolečkem, nestihne se v žádném případě platnost od 1.7.2020 a s největší pravděpodobností díky dovolené s milenkou v Karibiku pana ministra vnitra Hamáčka v době konání poslanecké schůze, tak bude platit až od roku 2021. Ale co říkáš tomu, že podle norem Evropské unie, komise, Česká republika, stejně jako ostatní země, měli schválit do 1.7. ten zákon o zbraních, ano, jinak hrozí první pokuta ve výši 200 ano milionů korun. Ano, ano, já vím, já jsem jenom čekal, kdy se k tomu dostaneš. Proto se na to tak spěchalo, aby to bylo ano venku. A on si proto odjede. Říkám, že to jsou obstrukce. To je, on úmyslně poškozuje stát. Ano, ano. Jo? Bylo to na jednom člověku. A jsme u toho, že v tomto státě, v současném režimu, neexistuje osobní zodpovědnost politiků za svoje jednání a za škody, které způsobí. Ano, to je pravda. Normální každý člověk, když mu upadne nářadí na zem, tak mu zaměstnavatel dá proplatit, strhne mu to z výplaty, protože měl ho držet a nedržel. A tady on si sebere, zmizí někam, jedno je, jestli s milenkou, manželkou nebo buchvíským, takže s přítelkyní, ale jako v tom případě nemá na tom postu co dělat. Přesně tak. Přesně tak. Navíc právě proto navrhuje SPD, bohužel to tam leží už rok a nic se s tím neděje, tu změnu, aby politici byli za prvé hmotně a trestně odpovědní za své činy, ano, aby byli odvolatelní, ano, ten mechanismus teď nebudeme rozebírat, a aby tady byla ta v podstatě naplněná přímá demokracie. Protože, Ivane, ty kdyby si teďka, já nevím, rozmlátil letadlo za 3 miliony korun z tvojí viny, no tak ti ho ten majitel dá tvrdě zaplatit. Nedá. 3 hrubý platy, zaplať pán, ještě platí? Zákoník práce. Aha. Ale 3 hrubé platy, ano. Ano. 3 hrubé platy. Ale tady politik udělá škodu, prokazatelnou škodu, protože to už nám vyčíslila Evropská komise, na 200 milionů korun, no, přepočtu z eura. A nic se neděje. Minimálně bych panu Hamáčkovi strhnul z výplaty 3 jeho hrubé platy. Myslím si, že by ho to dost naštvalo. Ne, ale tady z toho, co ty říkáš, ty už to tady řekl, ale co vůbec říkáš na fungování vlády, státu a médií, která převzala, řekl bych, roli státotvornou, protože díky médiím, a viděli jsme to i na premiéru Babišovi, tak díky médiím se tady i dokonce mění rozpočet republiky. Kdyby jenom díky médiím. Ale díky neziskovkám. Problém je v tom, že pokud stát je funkční, a jedno, jestli se nacházíme v raném kapitalismu, ve feudalismu nebo v jaké společnosti, tak pokud má být ta společnost funkční, tak každý z řídících funkcí musí nést osobní odpovědnost. Král nesl svým životem odpovědnost za to, co se děje v jeho království. Každý šlechtic odpovídal svému panovníkovi svým majetkem a svým životem za to, že na jeho panství je pořádek a za to, že když král něco potřebuje, takže mu to splní. Prostě tyhle ty principy musí platit, pokud stát má fungovat jako stát a má zabezpečit pro své obyvatele to, co má, to znamená, aby měli prostor a bezpečí k tomu, aby mohli žít, aby mohli plodit děti, aby je mohli vychovávat, aby žili v nějakém
rozumném standardu, tak jako všichni ostatní okolní. A mohli v klidu pracovat. Ano. A od toho platí si svého pána, šlechtice, krále, poslance, nazýváme si to, jak chceme. Jo? Pokud je funkční, tak každý z těch, řekněme, výše postavených lidí svým životem, svým majetkem někomu odpovídá. V okamžiku, kdy to tak není, dostanou se k moci lidé, kteří jsou nezodpovědní a kteří se jenom hrabou a vidí prostě jenom sami sebe. A k tomu bohužel došlo, můžeme si tady povídat, o jaké demokracii chceme. Tohle není demokracie, to je řízený rozkrat, řízené rozkrádání a ničení toho, co vybudovali naši předkové. Místo, abychom to my zvelebovali pro své děti, pro budoucnost národa, tady něco vytvářeli dál, tak my v podstatě stále žijeme z podstaty toho, co tady bylo vytvořeno. Před 30 lety. 30 let už se to takhle rozkrádá. 30 let se to rozkrádá, ano. Ivane, ještě jedna taková otázka. A teď se dostaneme k těm médiím, jo? Prostě tím, že to takhle není, tak že kdo tady vládne? Někdo, kdo prostě není vidět. No, ale bohužel, když se začneme koukat, kdo drží otěže v rukách, tak vždycky se dostaneme k bankám, k bankovním systémem. Protože kdo vlastní média? Stát? Ne. Banky. Banka platí majitel, nebo je vlastníkem médií a ty lidi, kteří jsou v těch médiích, tak samozřejmě podle svého chlebodárce informace cenzurují, řekněme si to na rovinu. Oni jsou tam v podstatě majitele známí, ale protože žádná velká korporace se bez bankovních úvěrů neobejde, to jsou ty provozní úvěry, takže ano. De facto ti banky vládnou i těm médiím. Ale máme tady ještě další fenomén a to jsou neziskové organizace. Když se Andrej Babiš připravoval rozpočet na rok 2020, tedy na letošní rok, tak z částky 13 miliard korun pro neziskové organizace z našeho rozpočtu, z našich daní, chtěl uloupnout 3 miliardy korun a přesunout je do fondu důchodového. Tohle to oznámila ministryně financí Schillerová. A zvedla se ohromná vlna, vynadal jim, panu Babišovi, premiérovi a paní ministryni, doslova vynadal šéf Člověka v plísni, Šimon Pánek, a další řvali, jak protežené Viktorky, a Babiš ustoupil, ty 3 miliardy vrátil a ještě o půl miliardy to navýšil. Protože si dovolil na ty peníze šáhnout. To je jednoduchý. Protože tohle to jsou lidé, jako tyhle ty takzvané neziskovky, které jsou řízeny ze zahraničí. To je druhá v podstatě druhá ruka, která hlídá, aby vláda nebo lidi tady náhodou nedělali nic takového, co se šéfům bankovního, světového bankovního systému prostě líbí, nelíbí, tak jim to tady hlídají. Oni jsou placeni tam odsaď. A samozřejmě je nařízeno, že budou kofinancovány, nebo že prostě část těch peněz musí jít z našeho rozpočtu. A když to nedáme, tak prostě Česká národní banka, protože není ani česká, ani národní, ano. Tak prostě pohne s kurzem koruny a vládu v podstatě položí. Takže Babiš tady nemá šanci o něčem samostatně rozhodovat. Prostě ty jsi dovolil šáhnout na peníze pro naše miláčky? No to, kamaráde, ne, to my tě za to musíme potrestat. Ano, protože oni v podstatě, podívejme se na Milion chvilek, nebudu už hovořit o tom, že ještě než paní ministryně Benešová přišla do funkce, tak už proti ní protestovali. Ano. Ale podívejme se teď na volbu, demokratickou volbu pana nového Křečka. Ombudsmana, pana Stanislava Křečka. To bylo už vyloženě od mináře, od, já se nebojím říct, od toho neonacisty, protože on tady evokuje tím svým oblečením hnědé uniformy SA. Jo? Tak, on je jednoznačně řízen z Německa. Z Německa, a má úzké vazby na Süddeutsche Partei.
To znamená na takzvané naše milé krajany, jak říkají někteří naši politici, bohužel. Ano, to říkal Daniel Herman. Ano, a další a od KDU-ČSL. Ano. Nehledě na to, že tam ale taky, co říkáš na to, že tam dokonce na ty sjezdy, dvakrát se tam už objevila bývalá ministryně za ČSSD paní Marksová. Kdyby jenom to, ale pan Petříček tam dokonce delegoval velvyslance, to znamená, tam bylo oficiální představitel českého státu. Ano, to je prostě něco naprosto nemyslitelného. Ale vrátíme se teda k panu Křečkovi. V první řadě mi dovolte, abych panu Křečkovi poblahopřál k této funkci a hluboce se poklonil před jeho odvahou, protože vím, co toho chlapa tam čeká. Ten úřad dávno není úřadem ombudsmana. To je prostě velitelství tajné politické policie ve prospěch pana Soroše a on v podstatě by měl z toho opět udělat znova zpátky normální úřad, který by měl sloužit normálním lidem v pomoci, když je jim ubližováno ze strany státu. Přesně tak. Což je úloha ombudsmana. A ono, když už jsme se tady bavili o těch penězích, on, když paní Šabatová někde řekla, že je to, tato kauza je vlastně porušením lidských práv a může to být ptákovina, tak díky eurofondům okamžitě na tuto kauzu nějaká neziskovka dostala šílený balík. Takže tímto způsobem jsou placený ty sluníčka, který pak vykřikují na náměstí, že chtějí zvrhnout vládu. No, bude by ji nechtěli, ano. Protože jsou placený ze zahraničí. Právě kvůli tomu. Tak, já jenom připomínám, vážení přátelé, protože vás poslouchá hodně, vy, kteří při Svobodné rádio je, řekl bych, spolu autorem tím, že to prezentujeme veřejnosti, akce, kterou vyprovokoval náš kamarád a spolupracovník Leoš Budský, tak ten, je to tím, že panu Křečkovi, Stanislavu Křečkovi chtějí bránit pan Jakub Patočka, šéfredaktor Respektu, který samozřejmě patří Bakalovi, tak chtějí bránit vlastními těly při vstupu do jeho úřadu. A já, pan Křeček nám poslal tady vzkaz, já už jsem to říkal, ale znovu ho zopakuji. Podle pana Stanislava Křečka bude v Brně zítra 20. února v 11 hodin, přibližně v 11 hodin u budovy ombudsmana. Dneska v 11.45 složil slib do rukou místopředsedy sněmovny Tomia Okamury, protože první místopředseda Vojtěch Filip byl odvežen do nemocnice s lehkým infarktem, byl mu do srdce zaveden stent. Takže vy, kteří chcete Leoše Budského podpořit v tomu, aby jste zabránili Patočkovi a podobným šílencům dělat bordel na ulici, tak zítra 20. února přibližně v 11 hodin, myslím, že ta ulice se jmenuje Údolní. Takže to je jenom ten vzkaz, který nám vzkazoval pan Stanislav Křeček. A znova ještě zopakuji, já jsem s panem Křečkem hovořil osobně, díky Soně Zikmundové, která svou aktivitou získala na něj telefon, takže Soně, děkuju. A jsme domluveni, že mám příští týden panu Křečkovi zavolat, až bude ustanoven, až se tam usadí, a domluvíme si spolu pořad na Svobodném rádiu s novým panem ombudsmanem, ve kterém bychom se bavili o všem, co nás bude zajímat. Takže to je jenom informace. Já se omlouvám, Ivane, ale jenom protože to je zítra, tak aby lidi věděli, kam mají přijít. Zítra ulice Údolní. Budou brze. Brně, prosím. Brně se bavíme, ano. Vývok cirka v 11 hodin. Tak Ivane, další téma, prosím tebe. Zase se na tom určitým webu objevily strašlivý články proti Markovi Obrtelovi, že vyhodil Nelu Liskovou a že se zaprodal z SPD, aby dostal místo na kandidáce do kraje. Je to lež, Marek Obrtel mi to tady sám říkal.
No tak, jestli můžu, tak ano. To, co je důležitý, je to, že tam bylo řečeno, že tohle to udělal proto, aby se dostal na kandidátku. Marek má tolik práce, že se spát někam na kandidátku určitě nebude. Takže pokud, a nejenom to, Ivane, pokud, promiň. Já to domluvím. Jo. Pokud by on chtěl někam na kandidátku, tak to nebude dělat tímto způsobem. Jinými slovy, někdo se bojí, že by Marek mohl být někde na kandidáce, tak se snaží tímhletím způsobem z té kandidátky dostat. Nehledě na to, že podle Marka Obertela žádný z čelných představitelů Národní domobrany neuvažuje a nikdy neuvažoval, že by byl na kandidáce SPD, ale ani jiné další strany, protože mají své zaměstnání, mají své úkoly v Národní domobraně. Takže to je zase jenom šílená lež tohoto toho. Ale ono může dojít k tomu, že třeba, když ne tyhle volby, tak ty další, někdo z těch lidí půjde na kandidátku, protože by byla škoda, aby nešlo. Proč kvalitní lidi by neměli být v těch funkcích? Kriste pane, tyhle lidi budou rozhodovat o krajích, potom budou volby celostátní, tak proč lidi, o kterých víme, že jsou vlastenci, že jsou kvalitní, že svoji práci umí odvádět dobře a hlavně se nepoženou na funkce, kterým nerozumí, protože vědí, co to je, tak proč těmto lidem neumožnit, nebo nechci říct nařídit, ale proč je nedokopat k tomu, aby dělali ještě víc pro národ, když mohou. A jsme zase v jiné pozici. Jo? Tohle to je evidentní, že když vidí, že jsou tady kvalitní lidi, tak jim už předem zakázat vstup někam, kde by mohli o našem státu rozhodovat. To je prostě antikampaň proti těm lidem. To za prvé, a za druhý, Marek Obertel nemůže vyloučit, že někdo z těch řadových členů Národní domobrany, to znamená na těch obcích místech, nemůže kandidovat za nějakou stranu, jakoukoliv. Proč by nemohl? Ať jdou, naopak, ať jdou. Ale oni jasně, ty čelní představitelé, prohlásili, že v těchto volbách nikdo o tom ani neuvažoval. Ano, je to jejich osobní rozhodnutí, které tak prezentovali, a to je něco jiného. Ale pokud by to měl někdo zakazovat, tak se to musí zakázat zákonem. Proto vojáci a policisté nesmějí kandidovat ve volbách. Proč? Protože oni jsou v mocenských složkách státu a mají státu sloužit, tak potom nemůžou rozhodovat. Jsou ve sporu. Jo? Ale to je daný zákonem. Jinak vlastně ten, kdo vyvolal tuhletu kauzu, řekněme, tak v podstatě jim brání v nejzákladnějším lidským právu v této společnosti. Ano, a to znamená volit a být volen, přesně ano. Tak. Tam bylo dále uvedeno jedna věc. Marko Bertel mi říkal, že ten, kdo rozbil původní vojáky v záloze, který založil Marek Obertel, tak to byla Nela Lisková. Já jsem prohlásil, a teď se ptám, jestli jsem to řekl správně, že po tom, co Marek Obertel rezignoval, tak kdyby si býval nepřišel ty, tak českoslovenští vojáci v záloze už dneska neexistují. Ty si to dal znova dohromady, připojili jste tam to za mír, aby to se to odlišilo. Je to tak, nebo se pletu nějak? Pro mě je to ještě pořád citová záležitost, i když už je to pár let. Bylo velitelské shromáždění, které bylo na Moravě, kde se objevila krásná dlouhonoha v krátký sukni mezi 30 chlapama v maskáčích, Nela Lisková, a začali tam, nám tam byla ukázána, představena, a kromě ní tam, a teď abych se netahejte mě za detaily, ještě Franta Krejča začali tam předkládat plán, že bychom měli úzce spolupracovat s Národní demokracií, že bychom pro ní měli dělat jako v podstatě něco jako ochranku a zabezpečení prostě těch braných záležitostí, což bylo odmítnuto, protože jsme tam postavili, že vojáci musí být nadpolitičtí, to znamená spolupracovat se všemi stranami, ano, ale se všemi a rovnost prostě na stejné úrovni, se všemi vlasteneckými, kterým jde o ty zásadní věci, to znamená
ochrana života, státu, národa, tyhle ty základní principy, na kterých národní státy, jako jsme my, stojí. Aha. A v podstatě tím to haslo, velitelské shromáždění skončilo a 14 dní na to Marek rezignoval. Neznám podrobnosti, co bylo tam v pozadí, nicméně ten vliv Nelly Lískové tam byl jednoznačně vidět. Zůstali vojáci v podstatě bez velení, ujali jsme se toho tři, to bylo to takový triumvirát podplukovníků, a od ledna jsem byl ustanovený za velitele já. Od ledna roku? To byl následující rok, ježišmarja, teď po mě nechtějí číslo 15, myslím. Teď jsi mě dostal. No a pak jsme začali, udělali jsme zapsaný spolek, legalizovali jsme to a tohle to už bylo potom za mě, když to řekneme takhle. Zeptám se tě na jinou věc. Ty jsi byl několikrát na Donbasu, Luhansku. Uh-huh. Nela Lísková jednou, to byla právě ještě už v domobraně, já se teda divím, že Marko Bertelli znovu, že to je hodnej člověk, taky je. Znova vzal i do, po tom, co viděl, co udělala v těch vojácích v záloze, tak ji vzal do domobrany, včetně pana Františka Krejči tedy. A udělali radu, kde to byla tříčlenná rada, právě Marek Obertel, Nela Lísková a František Krejča. A ty si potom, jo, a Nela Lísková si tady prezentovala v tisku, že bude v Ostravě zařizovat konzulát Luhanské demokratické, nebo Doněcké. Takže Doněcké lidové republiky. A ono se nic nestalo a ty si potom v Doněcku byl několikrát. Co když jsi se tam ptal na Lískovou, co ti tam říkal ten člověk z toho ministerstva? No když přijela poprvé, ona tam v podstatě všichni byli nadšení, protože jim tam naslibovala spoustu projektů, co všechno se udělá, co všechno prostě se dá, počínaje výměnou zboží, tam zpátky, prostě všechno. No v podstatě vystupovala jako člověk, který má kontakty a má ty možnosti, aby tohle zařídila. Takže na základě těch projektů oni ji požádali, aby tady vytvořila jejich zastoupení. Mimochodem Doněcká národná republika, jak se to jako lidová, se to nebo národní, to je jedno, jak to budeme překládat. Tak oni mají ne konzuláty, ale zastoupení. Po Evropě mají jich asi 15. V Itálii, v Německu, a ty si platí samozřejmě. Jak je to financovaný, nevím, ale každopádně tam asi zadarmo to nebude. No, jo? Takže že ona to nazvala to, co měla vybudovat v Ostravě, to nazvala jako konzulát ano, přesně což, je, tak. Což je průser, protože konzulát je terminus technicus, konzul je v podstatě člověk, který je odsouhlasen vládou vysílající země a odsouhlasen vládou přijímací země, má určité výhody, má určitou imunitu. Už jsme v mezinárodním právu. Ano, je to diplomat. Je to diplomat. Ano, jo? Ano, ze vším všude. Když to, tyhle ty všechno, o čem jsem mluvil, to jsou normální zastoupení, to jsou jakoby kulturní střediska nebo něco takového. Prostě, to znamená bez imunity, bez diplomatického tak. Pasu. Jsou to běžní občané, kteří mají tento úkol tak. Propagovat. To je jako kdybych já odjel teď, já nevím, na nějaký ostrov, na Haiti třeba, a otevřel si tam českou hospodu, český dům, kde budu dávat naše národní jídla tam prodávat, tak to je v podstatě takový jakoby zastoupení, jo? Kulturní. Ano. A to. Ale to není, to nemá s diplomací nic společného. Takže tímto v podstatě se zhroutilo, protože ona šla proti legislativě, proti právu, takže ji zavřeli. Ale nezavřeli, že by ji nejí, ale prostě to tam nemůže být. Že? Ano, prostě konzulát tam nesmí. Ano. Ano. A jak to pokračovalo, nevím, ale každopádně, když jsem po té, co tady ta aféra u nás skončila, jsem byl v Doněcku a ptali se mě, jak je to s tím teda zastoupením v Ostravě, co tak jsem jim řekl, že to bylo zavřený, protože tam prostě došly takovéhle chyby. Koukali na mě nevěřícně, ale my máme informace, že to ještě funguje. Říkám, no nefunguje to.
Takže pak šly nějaké informace o tom, jestli to tam je nebo není, nechali si to ověřovat, jestli, protože měli adresu, tak jsem tenkrát chtěli fotografie toho domu, jestli to tam je nebo není, takže se to tam fotilo i s datumem, jo, prostě, aby to bylo jednoznačně daný. A když jsem tam byl naposledy teďkonc, tak když moje návštěva končila, tak mi ta paní z Doněckého ministerstva zahraničí, která byla se mnou ve styku, mi říkala, no, tak paní Lisková se sem snaží dostat. A já říkám, jak snaží dostat? Říká, no už je druhý den na hranicích. My sem nepustíme. My o takovýhle lidi nemáme zájem. Aha, ona tam měla vyjednávat asi něco. Nevím, další, co tam šla, ale prostě sdělili mi to jako informaci a už od té doby už jsme se prostě o Nele Liskové vůbec nebavili. Jo? Zkrátka, faktem zůstalo, že se tam chtěla dostat a oni tam nepustili. Takže její aktivita skončila tím, že prostě se s ní nebaví. Navíc, co říkáš na to, že paní Lisková, když byla konference Národní domobrany na Praze 9, tak že se tam nepozvána vecpala, i když už v srpnu roku 2019 SMS-kou napsala Marku Obertolovi, že vystupuje z Národní domobrany z důvodu neperspektivy. A teď najednou na to zapomněla. Já to, Vladimíro, já tohleto komentovat nebudu. Já se na to zeptám. Tu paní, takhle ti to řeknu. Tu paní jsem viděl z očí do očí jednou na tom shromáždění. Ne, pak jsme ji viděli ještě na Klárově, když jsem tam s ní hovořil, ty jsi tam byl taky. Jo, je to možné, že někde takhle to. A v podstatě všechno, co se kolem ní dělo, tak vždycky skončilo špatně. Jo, takže navíc, když se podíváš na webové stránky Národní domobrany, tak tam jsou předloženy jednoznačné důkazy. Takže už je smutné, že donutila ty kluky k tomu, aby museli zveřejnit tuhletu komunikaci, aby byl konečně klid. Protože jo, to udělej čertu dobře a peklem se ti odmění. Ano. Jo. Je to tak. Faktem ale je, že se okolo toho vyrojila spousta konspirativních teorií. Jedna teorie, že ona vadila a bránila tomu, aby se propojila Národní domobrana se SPD, což je naprostý nesmysl. Nevím, proč by to dělali. Další věc byla, že tam byla nasazená nějakými úřady, aby to rozbíjela tyhle ty spolky, což taky považuji za nesmysl. Každopádně je to nešťastná osoba a já, když si nás paní Lisková poslouchá, tak já bych jenom řekl, paní Lisková, já mám doma novou, krásnou misku pro psa. Nechcete ji náhodou? Tak, nechme tuhle paní už do toho. Nechme toho, půjdeme dál. Půjdeme ke Stanislavu Křečkovi. Ivane, zaprvé jsme teda pogratulovali, ty osobně si pogratulovali, my jsme mu pogratulovali, já teda osobně, ale jak ty se díváš na působení Milionu chvilek, když tímhletím už dokonce takovou stranu, jako je ODS, které já nemám jedno dobré slovo, tak kdy už je to i naštvalo a kdy už se postavili proti chvilkařům. Předtím, panečku, tam se objevovali a tak dále. Tam se tě takhle. Milion chvilek na 1. března udělalo nějakou demonstraci zase na Václaváku a chtějí jít. Myslíš si, že ještě někdo tam bude chodit, když tohle to všechno se vyvalilo? Bude. Bohužel bude, protože to, co vychází dneska ze škol, především humanitního směru, jsou lidé, kteří postrádají analyticko-syntetické myšlení. Oni neumějí postavit si kritickou cestu. Oni
neumí najít v pozadí, komu to slouží, komu to prospívá. Oni vidí to, co je vepředu na těch prvních letácích, co je na čele, ale co opravdu tímto hnutím hýbe, co ho živí, kdo na tom vydělává, to oni nevidí. Můžeme tady diskutovat o mládí, o neskušenosti, nicméně je to, má tam velkou roli výchova, protože tím, že byla ze škol v podstatě vyškrtnutá matematika, která dává do mozku základy logického uvažování, na kterých se potom staví i v těch společenských věrách. Tak ona nebyla vyškrtnutá z osnov, ona byla zatím zrušená s maturitou. No, sice sundaná z maturity, ale byla ořezána. Šíleným způsobem byla ořezána a ty nároky na děti byly výrazně sníženy. Takže ta úroveň matematiky, která dneska je při přijímacích zkouškách na vysoké škole, tak to, co stačí dneska na přijímačky, tak s tím by u maturit nikdo neuspěl. Já jsem dokonce četl, že ty zkoušky, které my jsme museli dělat při vstupu na střední školu, na gymnázium, tak že by dnešní vysokoškoláci nebyli schopni zvládnout. Nebyly. A to není jenom matematika, to je fyzika. Ano, exaktní vědy. Exaktní vědy. Prostě ty, které učí mozek fungovat tak, aby člověk byl schopen něco tvořit, něco pozitivního prostě pro společnost přinést. Takže tyhle ty lidi, já jim to nezazlívám, nicméně to jsou lidi, kteří tam půjdou. Tyhle ty lidi, až prohlédnou, tak se budou stydět do morku kostí, nicméně my jim musíme bohužel my jim musíme připravit takovou cestu, aby byli schopni se vrátit k normálnímu reálnému životu. I kdyby to mělo začít tím, že z neziskovek, až je přestaneme platit, budou třeba do zemědělství vybírat brambory, starat se o kravičky, o koně. To bych chtěl rád vidět. No protože co jiného oni budou moct vidět? Oni nebudou umět nic. Já jsem četl dokonce někdy nějaký článek o tom, že ti, kteří se i s vysokoškolským, především bakalářským diplomem nedostanou do těch neziskovek, tak že nakonec, když chtějí být zaměstnáni a nechtějí zůstat na obtíž rodičům, takže nakonec skončí v montovnách. Protože nic jiného, na nic jiného nemají znalosti a nic jiného dělat neumějí. No, protože jsou nepoužitelný. A když budeš potřebovat, aby dělali nějakou užitečnou řídící práci, tak tomu se musí o ty lidi starat, musí chápat jejich potřeby, ale na druhou stranu musí vědět, kde je ta hranice, co můžu, co nemůžu. To je prostě normální management a to oni, někdo to zvládá, někdo ne. Ale jako v obecném, když si vezmeme Gaussovu křivku, tak já nevím, těch 80% z nich to prostě nezvládne. Protože když je někdo psycholog vztahu motýlku ke květince a z toho má diplomovou práci, tak jako těžko ho nechám řídit oddělení o 30-50 lidech. Tak mám tady další téma a to je, docela by mě zajímal tvůj názor na ten, je to součástí toho Green Deal, zeleného údělu a to je ta elektrifikace automobilismu. Jak ty se díváš na to, do čeho nás teď cpou ti ekologičtí šílenci z Evropské unie? Ekologičtí šílenci z Evropské unie jsou řízeni Deep Statem. Tohle není nic jiného, než pokus o likvidaci Evropy jakožto ekonomického třetího na světě nejsilnějšího ekonomického celku. Protože tohle je přímá cesta do pekel. Z ekologického hlediska elektromotor je větší zátěží než ten nejhnusnější, nečmoudivější diesel. Když si vememe jenom ten úsek, že ten elektromobil, když je nabitý a někam jede, tak v daném místě je čistější než ten diesel nebo benzín. Ten benzín. V okamžiku, kdy vememe celý životní cyklus toho výrobku, to znamená od doby, kdy se veme první šroubek a začne se montovat dohromady, až po té, co se rozebere někde ve šrotovně zase na šrot a v podstatě
se z něho udělá zpátky surovina. Tak když se tohleto veme, tak je to podle typu a použitých věcí 3x až 30x horší ekologicky, je to větší zátěž pro přírodu, než tenhle ten diesel nebo to. Vemte si litiové baterky. Sami o sobě je to obrovský průser, ta baterie se vyrobí, spotřebuje spoustu energie, tam se používají těžký kovy, je to šílený proces, než se udělá. Když už je to auto vyrobený, nedej bože, aby těch aut začalo jezdit víc, dokud jejich počet nedosáhne nějakých 5%, tak to ještě jde. V okamžiku, kdy těch aut bude víc, tak si uvědomte, že v 7 hodin všichni přijdou domů, vemou špagát a strčejí ho do zásuvky a začnou nabíjet. To auto ujede 300 km a musí se nabít. Nabíjí se zhruba 12 hodin. Teď všichni budou nabíjet ty auta. Ta energetická síť na to není připravená, to znamená, začne se hroutit. Diagram spotřeby, který je dlouhodobě sledovaný a podle něho je ta energetická síť připravená, je složená tak, aby to fungovalo, to znamená, základem jsou jaderné elektrárny, k tomu jsou uhelné elektrárny, špičky odběrové nám pokrývají přečerpávací a vodní elektrárny. Pak tady máme ještě naštěstí jenom několik procent a těch slunečních, kterých je zaplať pámu jenom několik procent, protože ty v tom grafu dělají jenom bordel. Takže buď dávají energii tehdy, když ji nikdo nechce, nebo naopak, když potřebujeme, tak ji nedávají. Takže dokud jich je nevýrazné procento, tak se to dá z těch ostatních zdrojů překrýt. A pokud do tohoto grafu zasáhne tato, tak ten graf se samozřejmě změní. Takže to všechno se dá, ale každopádně ta přenosová síť najednou bude přetížena. Barák, který bral, já nevím, kolik kilowatt, najednou, když se tam připne auto, tak bude mít 2x, 3x tak větší spotřebu. Nejsou na to dimenzované dráty. Jo? Nemáme na to přípojné body. Dojde k tomu, pokud těch aut bude víc, že najednou zjistějí tyhle ty, tím pádem my všichni, protože pokud nám to nařídějí, natlačej, tak se dostaneme do situace, že budeme mít auto, se kterým ujedeme 300 km, ale podle grafikonu třeba ho budu moct nabíjet jenom v úterý od 7 do 11. Protože pak to bude mít soused a pak to bude mít tam ten soused. Jo? Takže se dostaneme do situace, že budeme moct jezdit pouze hromadnou dopravou. A prostě individuální doprava se tímhletím zničí. Já jsem dokonce četl a viděl fotografie ze západní Evropy, kde tam hodně těch jako šílenců na to skočilo a kupuje si ty elektromobily, tak jsem viděl fotografie, že jsou tam nabíjecí stanice vedle čerpacích stanic a protože se to nabíjí, to rychlo nabíjí se to, já nevím, asi 2 hodiny, a tak tam byla celá řada těch nabíjecích stanic a vzadu zatím byla fotka, že tam byla asi kilometrová fronta aut, který čekali na to nabití. No. Tím pádem to jedno nabití se protáhlo asi na 4 až 6 hodin a četl jsem také, že oni budou chtít zakazovat domácí nabíjení. A budou protože by se zhroutila síť, ano. Takže budou budovat jenom tyhle ty zabíjecí stanice, ale tam, jestliže se to rozšíří, no tak tam se stráví na nabíjení celý den. No, ti říkám, jako to prostě přestane se jezdit autama. Tímhletím způsobem. Nehledě na cenu. Nehledě na cenu a nehledě na to, že kdy to bylo v Rakousku, byla bouračka tady toho elektromobilu, a hasiči to týden schovávali v kontejneru, zalejvali vodou a nevěděli, co s tím? Ano, nevědí, co s tím. Protože to prostě, když to začne když to blafne, tak prostě tak to hoří, dokud tam má co hořet. To je prostě, tohle je slepá ulička, je evidentně vidět, že to je řízený ze zhora za jiným účelem, protože pokud by tohle to mělo, zdravý lidský rozum tohle prostě nemůže podporovat. Nehledě na to, že já jsem nikde u toho zeleného údělu nečetl takové filipiky proti námořní dopravě, která nejvíc zatěžuje tím
CO2, jak říká Greta, že já ho vidí, jak uniká CO2, jo, takový nesmysl. A tam jsem to neslyšel. A na druhou stranu, naopak, Spojené státy budou stavět ohromné tankery na zkapalněný plyn, protože chtějí dovážet do Evropy. A tyhle ty veliký tankery jezdí na ten nejhorší sajrajt, na ten mazut. Je to politika. Je to vyloženě jenom politika. Všechno je jenom politika. To samý letecká doprava. Letecká doprava je na tom, bohužel, díky to, jestli někdo postřeh, když Ursula von Leyen se dostala na současný post, tak řekla, že se bude snažit o omezení letecké dopravy. Jako, nevím, to je prostě další regulace, prostě proto, aby lidé necestovali, protože dnešní letecká doprava, aspoň v podmínkách našich České republiky, je zhruba, když vezmeme 100% od nějakého toho května do října, tak potom je jenom to, co zbude, je nějakých 30%. Takže je všechno, vlastně ta doprava, která je u nás letecká, tak je to, co lítají lidi na dovolenou. Takže když někdo bude chtít omezit leteckou dopravu u nás v evropských podmínkách nebo přímo v našich podmínkách, tak jinýma slovama říká, lidi, budete sedět doma na zadku, zapomeňte na to, že budete lítat na dovolenou tamhle do Hurgády, nebo prostě to nebude. Budete maximálně pěšky k Tálinskému rybníku, protože dál vám ten elektromobil nedojede. Žádný lítání. Navíc, Ivane, ty jsi teďka o tom víc informovaný. Je tady daleko větší množství letadel, než jsou osobní, tak jsou nákladní letadla, které neustále převážejí zboží z jednoho konce světa na druhý. Já jsem nedávno četl takovej, jmenoval se ten článek Příběh jednoho tulipánu, že oni večer, když je tulipán zavřený, v Holandsku ho ušípnou, v noci ho naložejí do letadla, letadlo to rozveze po Evropě a ráno, v noci to ještě rozvezou do těch květinářství a ráno v 8 hodin si můžeš koupit čerstvej tulipán z Holandska už třeba tady v Praze. A těhle těch letadel prejlítá strašně moc. A ty nikdo omezovat nebude, protože se jedná o kšeft a ten kšeft je řízený těma korporacema, který to tady v podstatě všechno ovládají. No i převoz lidí je kšeft, že všechno je kšeft, ale každopádně ta letecká doprava má svůj význam a jsou místa, kde je nezastupitelná a není to namířený proti letecké dopravě jako takové, ale je to evidentně zaměřený zase proti lidem. Ano, proti lidem. Davu. Prostě proti nám, obyčejným lidem, kteří chtějí žít krásný, normální život. Tak a teď poslední otázka před přestávkou. Evropská komise už řve, že moc jíme masa v Evropě a výroba toho masa zatěžuje šíleným způsobem životní prostředí. Já to řeknu lidově, protože ten dobytek hodně prdí, protože všichni bíložravci mají hodně plynu. Takže chtějí zavést speciální vysokou daň na maso, aby evropské obyvatelé odnaučili jíst maso a donutili je přejít na živočišnou stravu, teda na rostlinnou stravu. Tak. Co ty na to říkáš? Já jsem masák teda, jo? Já ti to dopřesním. Já maso miluju. Jedná se především o vepřové a hovězí a pak myslím, že jsou tam kuřata. Ano. Ale nemluví se o skopovém. Ne, tam jsem nečetl skopové, to je pravda. Skopové tam není. Ano. Tak. A kdo jí skopové a kdo jí vepřové a hovězí? Položme se na tu otázku, umí si na ní odpovědět. A muž, člověk, který má mít fyzickou zátěž, potřebuje maso. Lidé, kteří jsou dlouhodobě na rostlinné stravě, jsou jednak, dneska je to módní, jsou hubení, ale chybí mi výbušnost. Ženu charakterizuje dlouhodobá zatížitelnost, péče o krb, dlouhá, sice nízké úrovně, ale stálá zátěž. Muže charakterizuje to, že potřebuje mít výbuch, ano, krátkodobou obrovskou sílu. A
k tomu, k té krátkodobě obrovské síle, potřebuješ maso. Ano, bílkoviny. Živočišné bílkoviny. Takže, když si vezmeme tyhle ty naprosto známé věci a poskládáme si je dohromady, tak to není nic jiného, než další hřebíček do rakve evropské společnosti a je to podpora těch složek, které se snaží o islamizaci evropského prostoru. Protože oni to skopový budou mít za pár šupů. Ale my, to, na co jsme zvyklí, na vepřo, knedlo, zelo, tak budeme mít jenom zelo. Hmm. No, já jsem zvědavý, jestli tohle to projde. Na druhou stranu... Doufám, že ne. Já taky doufám, že to neprojde, ale oni jsou tam v tom Evropském parlamentu úplně blbí. Já, když čtu a slyším, co říká Ivan David a Hynek Blaško, tak to je opravdu, si člověk řekl, že to je sbírka šílenců, co tam je, sedí. Jo? Teď se vím, že oni zakážou vlaječky, ale modrý hadr tam pořád visí. Nikým neuznaný. Nikým neuznaný, nikde nedefinovaný a nikým nepodporovaný. Podle za naši zem a naši vlajku naši lidi umírali. Ano. To není jenom obyčejný hadr, to je symbol toho, co naši předkové udělali a symbol toho, že položili své zdraví i svůj život ve prospěch nás. To je symbol. Symbol našeho státu, symbol našeho národa. A jsou tam například paní Charanzonová nebo Charanzová z europoslankyně z ANO, které se to nejvíc dotklo, že tam naši poslanci, teda SPDáci, mají ty vlaječky. Ale podle Charty OSN žádný stát, Evropská unie neexistuje. Ne. Tudíž neexistuje ani její symbol. Je to všechno jenom jako, tak, jenom jako. Tak ten, tam, jak říkáš, vlaje, ale naše vlajky tam být, nebo vlajky státu tam být nesmí. Zeptám se tě velice krátce. Proč myslíš, že odešli Britové z Evropské unie a že to oslavili? No samozřejmě, že to oslavili, protože Evropská unie z toho, řekněme, projektu, který měl odstranit bariéry celní, především, aby byl volný obchod, tím pádem, aby se zlevnilo, aby se umožnilo lidem cestovat, tak všechno tohleto, proč, aspoň jak to bylo prezentováno, tak už to dávno není. Je to fašistický projekt, je to čtvrtá říše. Ano, čtvrtá říše, já to říkám. Která tak prostě má za úkol jenom potlačit nás, vyždímat nás. My máme právo akorát makat a umřít. Umřít, ano. A někdo z toho má obrovský prospěch a zisk. Je to špatně, v té organizaci nemáme co dělat. Přesně tak a právě musíme dělat všechno pro to, abychom z toho vypadli jako Angličani. Čím dřív, tím líp. Čím dřív, tím líp. Tak, vážení přátelé, první hodinka utekla jak voda a my si teďka dáme s Ivanem čtvrthodinky přestávku, pustíme si nějakou písničku a na přání Ivana tam pustíme písničku Ženština, vazduch, ženština, vada. Mm-hmm. Tak si poslechněte. A je po přestávce a já ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, vítej u nás ve studiu. Děkuju, dobrý večer všem. Tak a začneme otázkami, které jste mi posílali. Takže dneska mi přišlo být pryč z EU a video, proč kvůli tomu je na YouTube, psal posluchač, který se nepodepsal. Ivane, my jsme oba na jedné lodi, protože říkáme, že Evropská unie je fašizující se, a já bych řekl, že už je to dneska fašistická organizace. Je a bohužel ve svých základech byla postavena na zkušenostech třetí říše, takže opravdu je to čtvrtá říše. Ty lidi, kteří to dávali dohromady úplně na začátku, byli vysocí straničtí NSDAP. Funkcionáři. Ano. Ano, je to tak. Já jsem tady kdysi čet knížku, je to v archivu. Ta knížka se jmenuje Nacistické kořeny Evropské unie, kde se to tam doslova popisuje všechno, kdo to dělal a jak to dělal. Takže ano. Vy, kteří si to chcete v našem archivu najít, už je to delší dobu, já nevím, 4-5 let, ale je to tam Nacistické kořeny Evropské unie. Takže kdo si to maluje na růžovo nebo lépe řečeno na modro, tak by se měl probudit. No. Zeptám se tě takhle, Ivane. Kdysi Marine Le Pen s Matteem Salvinim
za účasti třeba i Tomia Okamory, se domlouvali před evropskými volbami, že by se dala Evropská unie reorganizovat a rozložit a reorganizovat v podstatě před Lisabon, před Maastricht, taková, jaká byla původně. To znamená suverénní státy a jenom ten volný pohyb osob, zboží a peněz. A to jsme úplně na začátku o smlouvě o volném pohybu zboží a oceli. To byla ta smlouva o uhlí a oceli. No. A tohle to už je úplně někde jinde. A myslíš si, že tak nejdřív máme telefon, ano. A potom se vrátím. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, volá Jirka z Hladu. Zdravím, pane Kapal, zdravím vašeho váženého hosta, pana Kratochvíla. Chtěl jsem říct k té paní Nele Lískovi. Prosím vás, já jsem rok nebo dva zpátky s ní vedl komentáře na Facebooku. Ona je zastupovala sluníčkářskou stranu. Ona je obyčejný infiltrát. Nejspíš někým řízený, protože ty její komentáře byly děsně hloupí. No a co se týká, teď mě to uteklo. Jo, Hamáček, nepřítomnost. Tak nejdřív nám Evropská unie vnutí Pepe Vyskoč do vlády a pak chce, aby jsme za něj platili pokuty. Vždyť to je na hlavu. On je agenturní pracovník Evropské unie, čili škody, jeho škody zaplatí Evropská unie nám. To je můj názor k tomuhle. Děkuji za hezký pořad. Takže otázku jste neměl. Dobrou noc. Takže otázka tam nebyla. Bylo konstatování faktu, že jo? Já nevím, jestli chceš komentovat to, já bych se teda k tomu vyjádřil, si dovolíš jenom k té Nele Lískové. Ano, já jsem taky už zaznamenal z lidí, kteří s ní spolupracovali, že jim připadalo, že je tam nasazená, aby to rozbíjela. Ovšem jsou to konspirativní teorie, nemůžu to nějak dokázat, nevím. Já jestli k tomu můžu, věnujme energii tomu, co potřebujeme, pojďme do plusu, nevěnujme se těmhletěm, řekněme, věcem, které jsou negativní a které jsou za náma. Potřebujeme náš stát postavit na nohy, tak se věnujme těmhletěm otázkám. Za prvé a za druhý, ono to je vždycky těžké, když se musíme věnovat nepříjemným věcem. Ale Ivane, co říkáš na to, že jsou tady weby a jejich několik, které se tváří jako alternativa, a přitom ale dělají všechno pro to, aby tu alternativu rozhádali, dehonestovali a největším trnem v oku všem je jediná vlastenecká strana v parlamentu. Je to jednoduché, protože samozřejmě, když budu mít dostatek peněz a budu vládnout, nebo budu si myslet, že vládnu a mám k tomu nástroje, tak ty nástroje použiju takové, aby ty lidi šli za mnou a nechali se ukecat, i když jdu proti jejich zájmu. To je normální způsob, řekněme, nestrukturního řízení, ovlivňují se myšlení lidí a prostě lidi se zblbnou a páchají v podstatě sebevraždu. Je to tak. Tak další tady, to je od... Dobrý večer, pane Vladimíre, a zdravím pana plukovníka, podplukovníka Ivana Kratochvíla. Informace Děkuji. Pro ty, kteří nejsou z Brna, jak se dostat před úřad ombudsmana. Jednoduše nastoupíte před hlavním nádraží na tramvaj číslo 4 a pojede se přes náměstí Svobody a vystoupí na avizované vozového rozhlasu na zastávce Obilní trh. Zastávka je přímo před úřadem ombudsmana. Jinak skvělý pořad jako vždy. S pozdravím a přáním hezkého večera vám mluvím ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Takže to bylo jenom doplnění informace. Děkujeme Leošovi, protože Leoš je hlavní tahoun toho protestu. Ale zeptám se tě, Ivane, za pana Buzkého na otázku, co říkáš na to, že si některý, ten bývalý zelený, ten Jakub Patočka, dovolí oznámit veřejně, že poruší zákon, protože, a to je moje otázka na tebe, co ty na to říkáš, pokud někomu fyzicky chci zabránit ve vstupu do úřadu, který má oprávněně, tak je to podle mého názoru
trestný čin omezování osobní svobody, nebo se pletu? Jak to vidíš? Pleteš si, protože to jsou lidé, kteří si myslí, že nejsou obyčejní lidé, ale jsou nadlidé. A oni žijí v tom, že to, co se týká nás obyčejných lidí, tak na ty je třeba mít tvrdý prostě kej a my, na nás platí každý zákon, ale oni jsou nadlidé, jich se tyto zákony netýkají, oni žijí v jiném režimu. On je někdo víc. To se domnívají. To se domnívají. A bohužel zatím jim to vychází, protože tím, že ani justice není zodpovědná ze svých činů, to je další důvod, proč nefunguje tenhle stát, protože to je takzvaná v úvozovkách nezávislost justice. Ta justice není nezávislá, ale je závislá na některých lidech, kteří tam byli posazení za dob pana Václava Havla a ten systém byl hermeticky uzavřen, takže on si žije svým vlastním životem a je navázán na kruhy zase dneska v podstatě můžeme říct kolem pana Soroše. Takže tyhle ty lidé rozhodují tak, jak dostávají tyhle ty notičky a my si je platíme. Ano, já jsem četl nedávno za velice vtipný komentář, že naše justice je tak nezávislá, že je nezávislá i na znění zákonů. Ano, ano, přesně, to je přesně ono. Je to přesně ono. Protože když se koukneš na některá rozhodnutí soudů, tak jdou přímo proti ústavě a nikomu to nevadí. A ten soudce není brán k zodpovědnosti. A zase je to špatně. Měl by svým životem a svým majetkem být zodpovědný za svá rozhodnutí, která provádí. A teď je přesně... Ono to platí i o nejvyšším vůbec soudním dvoru u nás u ústavního soudu. Byl problém, že jeden ten hoteliér v Ostravě nutil ruské hosty, aby byli obslouženi a ubytováni, že musí podepsat prohlášení, že nesouhlasí s anexí Krymu. Pokud to nepodepsali, tak je nevzal. Ústavní soud mu dal za pravdu. Na druhé straně jakýsi kavárník napsal, a už tam nebyl v té kavárně, že v kavárně nebudou obsluhováni ilegální imigranti, protože přišli nezákonně do naší země. Došlo to až k ústavnímu soudu, nebo nejvyššímu správnímu soudu, a nejvyšší správní soud mu uložil 60, nebo nejdřív 20 tisíc pokuty, on řekl, že to nezaplatí, tak mu uložili 60 tisíc a tak tady máme jasně vidět, že to nesmí dělat. Takže u ruských turistů se to smí, ale u ilegálních migrantů se to nesmí neobsloužit. No, protože co je v zájmu Deep State, tak to se smí a co není, tak se nesmí. Bez ohledu na to, jaká legislativa tady platí. Ale tahle ta dvojkolejnost není jenom v tomhletom. Teď, a já si do toho říznu, pan Vondra začal vykřikovat, že z Ostravy je třeba udělat vojenskou základnu pro... Strategickou vojenskou základnu pro NATO, to znamená pro Spojené státy. Ona de facto už dávno je. Ano. Je tak vybudovaná. Je tam vybudovaná celá infrastruktura, samozřejmě za naše peníze. Teď by šlo jenom o to, aby se to legalizovalo. A aby se tam mohly nacpat ten jaderné zbraně, protože když to strategická základna, tak, je tam, tak jsou tam ano, jaderné zbraně. Ale hlavně by z toho udělali uzavřenou oblast, ne objekt. Oblast. No, oblast takže pokud někdo bydlí v krásné vesnice Mošnově, tak má smůlu, protože ho vystěhují z baráku, protože to bude v uzavřený oblasti. Americké území. Bude to americké území, kde budou platit americké zákony a když Američan udělá pruser, tak bude řešen podle amerických zákonů a když to bude vůči domorodci, to znamená vůči nám, tak je to, jako by se to nestalo. Ano, přesně tak. To se děje v Okinavě dnes a denně. Ano, ale to jsme u toho. Tohle to je to, co je nám tady vnucováno. A prý se tomu říká demokracie? No právě. Já proti tomu se ozvali politici, ale Ivane, já už jsem tohleto totiž jednou zažil. Ve Staré Boleslavi, když tady jsou ty americké konvoje, tak tam už celá leta, co tady jezdí, tak ano. Jsou tam přes noc. Ve Staré Boleslavi v těch kasárnách velkých. A když se tam vybudoval, tam byly potřeba upravit mosty dva. A oni tam zbourali 7 celých mostů mezi Boleslaví a Brandýsem. Trvalo to asi 4 nebo 5 let. I když ty ostatní, kromě těch dvou, těch 5 bylo dobrých, ano. Ale neměli nosnost na nejtěžší americké tanky. Ano.
A když jsem se ptal, proč to teda budujou, no takže se to zkrátka takhle rozhodlo. A oni jezdí po dálnici, jenomže kdyby byla dálnice z jakéhokoliv důvodu, tak musí jezdit okolo. Tak jezdí po staré. Teď proč myslíš, že se dělala ta obrovská loni, ta obrovská rekonstrukce mostů, mostků kolem D1? To bylo právě kvůli tomu, aby z D1 se mohly tyhle ty tanky rozstýlit do prostoru kolem dálnice. Ale proč se tam budou rozstylovat? Jsou dva důvody. Buď, že někdo na ně provede úder, když na té dálnici budou, anebo, že počítají s tím, že místní obyvatelstvo se začne bránit a tím pádem tankové jednotky, proti kterým nemáme obranu, protože nemáme protitankové zbraně, doma je nikdo nemá, tak prostě budou tímhletím likvidovat odpor místního obyvatelstva. No to je vyloženě zaměřený proti nám. Nekouká se na to, jaká je vytíženost silnic, kolik jezdíme, kde jezdíme, kde je moc kamionů, kde je málo, ale vyloženě se to dělá z hlediska invaze amerických vojsk přes naše území. Navíc právě, proč o tom hovořím, protože jsem dostal informaci od Ostraváků, ano, že tam už se dělaly ty opravy těch mostů a příjezdových silnic taky. Jo, takže v době, kdy jsme to dělali tam mezi Brandýsem a Boleslaví, tak jsem vůbec netušil, že tam budou někde nějaký Američani. A tady oni tvrdí, že to nebude, ale přitom se tam ty mosty zpevňují na těch 100 tun nosnosti. A nejen to, proč je mezi Olomoucí a Mošnovem 3-proudová dálnice? Mm-hmm. Když kolem Prahy, kde je ta hustota absolutně největší, ano, máme dva pruhy a jsou většině ucpany. Ano, ano, ano. Jo, to je dál a dál dalších a dalších otázek, to jsou indicie, které je třeba poskládat v souvislosti. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, vážení. Další prima pořad s oblíbeným hostem. K příběhu o tulipánu bych přidal. Sledoval jsem pouť jeansů, které za 900 korun i u nás prodává velký německý obchod. Dle kódu je šíjí mladiství vykořisťování v Bangladéši. Ten závod je nabízí od 2,2 dolarů. Přes půl světa je vezou do Německa. Zisk německé společnosti je obrovský. Pak část dají do sociálního systému, který živí muslimskou pakáž, která nikdy pracovat nebude. Co říkáte těmto zvrhlostem? Díky, ptá se Jirka z Pardubic. No, v podstatě už jsme o tom mluvili, že to prostě, bohužel dneska tyhle ty velké korporace, které pracují s velkými objemy, jsou schopny v podstatě položit stát, zrujnovat stát. Jo? Ano. Protože objem peněz, který oni obhospodařují, je výrazně vyšší, než je třeba státní rozpočet daného státu. A to nemluvím o tom, že jednotlivé státy právě proto, aby byly poslušné, tak jsou v podstatě všechny zadlužené. Povinně. Povinně zadlužené. Jo? Jakmile to začne někdo odlužovat, tak se hned na něho vletí a přiškrtí se mu kyslík, tak jako přiškrtili Babišovi. Ano, ano. Je to pravda. Navíc ještě tady o těch muslimech, zatímco nemuslimští černoši v západní Evropě pracují. My jsme viděli, když jsme tam byli ještě před tou invazí, tak jsme viděli stavbu, kde pracovali ve Francii černí dělníci, ale muslimové ti pracovat nebudou, protože ti jsou nadlidé a mají na to káfiry, otroky, tedy nevěřící, tedy Evropany. A má tak, že pan Jirka z Pardubic má naprostou pravdu. A těmto lidem se teď přiznává a snaží se Evropská unie, Ivane, to je moje další otázka, co ty na to říkáš, že se snaží znova, jako bych řekl, oživit ten Dublin 4 a nacpat nám sem, říká se tomu, nové přerozdělování migrantů a snaží se jich sem nám nacpat několik set tisíc. A musíme jít stejné dávky, jako mají v západní Evropě, i když naše ekonomika je asi tak sedminová. Víš, se slovanskými národy je odjakživa problém. Když jim ubližuješ a škrtíš je a dáš jim pomalu podmínky, ve kterých se nedá žít, tak oni se ohnou jako ta tráva a jakmile jim malinko povolíš, tak se zpátky narovnají. Snaží se nás vyhubit už
po staletí a pořád se jim to nepovedlo. Tohle to je další způsob, jak nás vyhubit. Ano. Navážu konkrétními věcmi, jak jsem mluvil o tom. Když přijdeš dneska do fabriky, do Francie, kde se vyrábí technika, která je na současné úrovni, tak najdeš na pásu černochy. Náš člověk, když je na pásu, tak dostane na papírku napsáno operace, které má dělat. Parťák mu to dvakrát, třikrát ukáže, vidí, že to umí a odchází od něho. Černoch dostane v piktogramech rozepsaný postup, co má dělat, s tím, že je tam namalovaný šroubek, který má zasadit tady do té díry, která je touhletou barvou označená, a je tam nakreslený šroubovák a je tam nakresleno směr otáčení, jak má s tím udělat. Takže to, co náš zaměstnanec, pracovník má na A5C, tak on má na několika stránkovém manuálu ve obrázcích. Úroveň, která je šílená, ta prostě poruchovost je obrovská. Tohleto chtějí zavíst sem, protože přestože nás dusej, přestože my žijeme na třetině toho, co mají oni, a to tenhle ten černoch je třikrát tak placený jako ten náš. Ano, ano. Jo, to je třeba si uvědomit. Tak jsou ještě státy, které jsou na tom hůř než my. Vem si Bulhary, vem si Rumuny. Ty mají ještě nižší životní úroveň, který makají tady u nás. Kromě jiného. Čímž udržují cenu té pracovní síly takhle nechutně nízko. A tvrdí se, že je to kvůli tomu, že tady máme prostě obrovskou přezaměstnanost, že chybí pracovní síly. Bych se postavit na pracák a řekni, že je ti 50. Nemá šanci. Nemá šanci dostat práci. Ano, ano. A to se maká do 64, to znamená 15 let máš být na pracáku, co pak budeš brát za důchod? Nic. Nic. Jo? Takže tyhle ty podmínky opravdu jsou nastavené na to, aby nás likvidovali. A protože zatím se jim to za těch 30 let nepovedlo, tak tohle to je další způsob, jak nás likvidovat. Ta islamizace. Protože to je islamizace a negrizace našeho prostředí. Proč vidíš všude v televizi bílou holku a černýho kluka? Protože ten genetický kód, který nás drží nad vodou po tisíciletí, to, co v sobě máme geneticky, tak to se tímhletím rozbije. A to je ten, to je ta likvidace původního obyvatelstva, likvidace nás. A jinak k tomu, co tam psal Jirka z Pardubic, ještě jednu věc. Jak je to globálně propojený, Ivane? Já jsem dneska četl, že mají začali mít problémy západoevropské automobilky, protože díky koronaviru a omezení letecké dopravy jim začínají scházet díly při montování automobilů, protože se vyrábí v Číně. No to není letecká doprava, to je i lodní doprava. A to je i lodní doprava. 14 dní už nevyjel jediný kontejner z Číny. Ano. A protože ty kontejnery plavou zhruba asi 3 neděle, takže za týden můžeme očekávat, že se začne výrazným způsobem hroutit průmyslová výroba v Evropě jako takové. Ty nejhorší dopady teprve přijdou. Tak nebudeme se bavit o koronaviru, ale podívám se na... No nás zatím ohrožuje spíš korunavir. Ano, korunavir, ano. Dobrý den, zabýval jsem se alternativní scénou bývalých veganů, kteří přehodnotili jejich životní styl, když umírali v nemocnici. Jejich zkušenost je taková, že za první rok dochází ke zlepšení zdravotního stavu, ale potom tělo spotřebuje zásoby živočišných látek a přechází do úsporného režimu. Dramaticky se snižuje schopnost racionálně uvažovat, nastává permanentní únava, zuby a kosti se rozpadají. Bez syntetických doplňků stravy pak končí v nemocnici, píše posluchač Jiří. To je přesně to a já ještě doplním, nečetl jsem si náhodou taky, já jsem to četl, že děti veganů mají mnohem nižší inteligenci než, ženi, než děti masožravců, nebo všežravců. Ano. My jsme všežravci. Když to řeknu blbě, Bůh nás takhle skonstruoval, ano. Nebo příroda, dosejte si tam, kdo co chcete, ale prostě takhle jsme skonstruovaní. A pokud se budeme proti tomu bránit, tak ano,
každý systém má nějaké svoje ochranné zpětné vazby, takže to nějakým způsobem koriguje, ale když mu budeme systematicky ubližovat, tak časem se to musí nějakým způsobem projevit. A to je jeden z toho. V dějinách válečnictví, když budeme, abych se vyhnul nějaký možný politizaci, když se vrátíme do hlubokých dějin, když armáda měla zahájit útok, tak tenkrát ještě, když nebyl alkohol, tak první, co bylo, tak prostě ty jednotky, které šly útočit, tak se sebralo veškeré maso a tyhle ty lidi dostali najíst. Tím se udělal silný vývar. V podstatě najedli se, že měli plný žaludky, nechali se vyspat, pak mohli jít, protože museli doplnit energii, aby měli tu sílu někam vtrhnout. Jo? To vojsko mohlo být vyhublý. Omlouvám se, ale děti a ženy v podstatě nedostali najíst, dostali udržovací dávku, aby neumřeli hlady a všechno se narvalo do toho, protože šlo o přežití té tlupy, nebo ano, prostě té skupiny, která potřebovala, když byla z nějakého důvodu, prostě museli útočit a dobývat tu zemi. Takže to je jednoznačný tohleto. Jenomže my tyhle znalosti máme, ale ty generace, co jsou za náma, ty už ne. Já uvedu osobní zkušenost. Já znám člověka, novináře, který se z nějakých důvodů dal na vegetariánství a odmítal jíst veškeré maso a najednou zjistil, že mu to přestalo psát po čase. A když jsem se s ním asi za rok bavil potom, tak on už zase jedl maso, protože zjistil, že pokud ho přestal jíst úplně, takže mu to přestalo tak myslet, aby mohl psát ty své publikační články, takže se k tomu masu zase vrátil. No, jako přestaňte, pánové, jíst maso a zjistíte, že za chvíli vás ženy přestanou zajímat, protože to jsou všechno prostě fyzicky náročné záležitosti kolem sexu, co se týče. A i budete podstatně dřív neplodní, než když to maso jíst budete. Takže, ale to je rozhodnutí každého, kdo má mozek. Tak zdravím vás oba. Máte oba pravdu, EU je k ničemu. V této době plně psychopárů, závidím Anglii, v této době je plné psychopárů, psychiatrů, psychopatů to asi měl být. Závidím Anglii a jejich vynikajícímu Nigelu Faragovi, který jim řekl pravdu do očí, a že někteří tam vypadají jako hada na podlahu a s nikým nevolenou poroučí Evropě pod vlivem alkoholu nebo drog, co vymyslí neskutečné kraviny. Je třeba z této nemocné EU odejít. Co si o tom myslíte? Děkuji, Libor z Hluboček. No, my jsme to už tady řekli. My jsme to řekli. Ale otázka je, Ivane, jak? Protože podle Lisabonské smlouvy, to myslím, že to je článek 51, tam se uvádí dvě možnosti odejítí z Evropské unie. První, kterou šla Velká Británie, to znamená celonárodní plebiscit, tedy referendum. To nemáme uzákoněné. A za druhé, dvoutřetinová, tedy ústavní většina rozhodnutí parlamentu, v tomto případě sněmovna i senát, a to taky u nás nepřipadá v úvahu. Tak my se z té Evropské unie dostat nemůžeme. Ale můžeme. Tak povídej. Můžeme se vrátit úplně na začátek a začít tím, že Česká republika a Slovenská republika jsou vynucené projekty, které vznikly nezákonně a že jsme Československo ještě stále a tím pádem všechny tyhle ty věci jsou, ne to. Ale my se tady bavíme o nějakých právních záležitostech. Jo? Já bych spíš řekl druhou věc. V okamžiku, kdy nám opravdu bude špatně, tak může dojít k situaci, ke které došlo například v roce 89, kdy komunistický parlament jednomyslně odhlasoval za prezidenta Václava Havla, člověka, který ho předtím zavírali. Takže může dojít k takové situaci politické, že i tyhle ty lidi velice rychle a velice rádi odmávnou vystoupení z Evropské unie. A nebo ještě další příklad. Tak jako v 89. samozřejmě by to bylo pod tlakem globální politické situace. Bylo by to ale
asi nebylo by to tak klidné. Za prvé, já mám na jiný názor na to, že jsme se rozešli nezákonně, že Československo trvá, protože v té ústavě, kterou někteří ty šílenci citují, tak je psané referendum, ale zároveň tam je psaný další paragraf, anebo to musí odhlasovat dvoutřetinová většina obou komor parlamentu. V té době jsme měli Národní shromáždění a Shromáždění lidu a ano, Shromáždění národů. Sněmovna lidu a Sněmovna národů. Ano, tak. A obě dvě tyto sněmovny to odmávali 100%. Odmávali 100%. No ne, ten 100% je 99. No, tam byly pár lidí, který nechne to. To znamená, že to je všechno legální. Jo? Já ale zeptám se tě jinak. Co jít formou nechat se vyhodit? Oni na nás třeba takhle to v podstatě dělají Maďaři a Poláci a čekají, že je vyhodějí. A oni už to vyhrožujou. Franz Timmermans už to dokonce na účast Maďarska řekl, že když nebudou Maďaři poslouchat, takže je taky můžou vyloučit. To sice říkají, Vladimíre, a budou to vykřikovat ještě víc a víc a budou u toho mlátit do stolu a mlátit do bubnů, ale neudělají to, protože oni ty čísla, ta ekonomická čísla, která potvrzují, že žijí na náš úkor, ano. Tohle to jim nedovolí. Oni nám budou vyhrožovat, že nás podřizují jako sviní na porážce, ale neudělají to, protože by podřizali zlatou slepici, která jim snáší zlatá vejce. Vem si, kolik se za loňský a předloňský rok, jaká čísla jsou, co všechno se z této země vysálo. No. To už tady nic není. Ano. Všechno už je rozkradené. A přesto obrovský prostředky, které tady odsaď byly odvedeny. Tam se jedná o to, že když byly povinné kvóty, tak to V4 odmítla. A tehdejší Schulz, Němec, který byl předsedou Evropské komise, tak vyhrožoval i násilím. Takže teďka, když chtějí udělat to povinné přerozdělování těch migrantů hned na hranicích Evropské unie, chtějí to udělat sofistikovaněji, bychom je nepřijali. A já se obávám, a oni by nám dali sankce, my bychom jim řekli, že jim nezaplatíme. Co by nám mohli udělat? Vyhlásili by nám válku? Oni nám nemusí vyhlásit válku. Nezapomeň, že německá policie může zasahovat po celém území České republiky. Tak nás všechny pozavírají? Pozavírají pár vůdců, to znamená tebe, mě a dalších pár, co jsou v čele, a tím to hasne. Otázka je, co to udělá, národ sklopí uši a bude se snažit přežít, samozřejmě. Mm-hmm, přesně tak, protože doba, kdy upálili mistra Jana Husa a mistra Jeronýma Pražského a národ se zvedl, tak takové doby už nemůžeme očekávat. On se může zvednout, ale musí se najít samozřejmě vůdci, kteří to sjednotí. A jsme u toho, protože samozřejmě všichni, kdo vypadají jako vůdci, tak jsou okamžitě dehonestováni a je to kolem nich rozbíjeno. Nicméně přihřeju si polívčičku. Když jsme se bavili o těch domobranách a zákonech a tomhletom, včera předevčírem, nevím přesně, Hampel objevil Ameriku, když ve svém posledním článku nebo projevu, já jsem to teda četl jako článek, prohlásil, že je třeba, aby v každé vesnici, v každém domě, na sídlišti, v každé čtvrti byli lidi, co se znají a co jsou ozbrojení, aby byli připraveni bránit sebe, své domovy. A to je to, co já tady vykřikuju s tebou už 3 roky. Nicméně... No to je v rýdu 4. Už 4, tak 4 roky. Je jedno, jestli se jmenujete Národní domobrana, jestli se jmenujete Zemská domobrana, jestli se jmenujete Legie nebo Spolek naštvaných otců. Je to jedno. Důležitý je, abyste byli ozbrojeni, připraveni chránit své rodiny, své domovy. Pokud nevíte jak, řekněte si Vladimírovi o moji příručku, kde je to, myslím, jednoduše hezky napsáno. A nezapomeňte, že vy zodpovídáte za svoje ženy, za svoje děti. Ne nějaký stát, který se vám snaží je dneska i ukrást a dát je tamhle pedofilům nebo tohle, protože zlobíte. Vy jste zodpovědní za svůj život, za život svých žen a svých dětí. Vy jste zodpovědní svým rodičům, pánové. A tohle to jsou zlatá slova, to by si měli vzít všichni chlapi,
k srdci, protože si musíme uvědět ještě jednu věc. Oni by nám nemuseli vyhlašovat válku. Ale protože my jsme potravinově naprosto nesoběstační, ono by stačilo, aby ty cizí přestali jezdit kamiony. Ty cizí markety zarazily kamiony a my tady chcípneme hlady. Ano. Jo, takže to je, je to problematické. Nejsnadnější volba je jít k volbám a volit takovou stranu a takové strany, které mají ve svém programu jednoznačně vystoupení z Evropské unie a z NATO. Tyto strany by měly vyhrát, aby se dostali do vlády a pak to mohli prosadit, tak jako se to podařilo v Velké Británii, které ta, na druhou stranu zase už je tak, tak prolezlá muslimy, že čekám, že bude... Tam se to zhroutí, ta se rozpadá. Že se tam stane chalífa. Ale koukněme na Maďarsko. Ale přesně Orbán tak. Orbán jde správnou cestou. Ano, Orbán jde správnou cestou. Tak, další dotaz, nebo SMSka, dobrý večer. Člověka napadá pouze jedno. Co si oni v tom evropském nesmyslu vlastně o sobě myslí a co si to k lidem v zemích tohoto kontinentu vlastně dovolují? Co to má být? Ten svévolný diktát? Nastává patrně čas na změnu. Už s těmi neskutečně přeplácanými úředníky lidé přestávají mít trpělivost. Všeho moc škodí. To už není normální stav, co se tady kolem všechno děje. Člověka už začíná opravdu znepokojovat a zlobit. Přeji vám aspoň hezký zbytek večera, píše Marian K. ze Severní Moravy. Mariane, Mariane, Mariane. Ano, je to pravda, ale my pro ně nejsme nic jiného než spotřební zboží. Proto taky dneska už nemáme práci s lidmi, ale human resources, protože jsme jenom lidské zdroje. Zdroje, které se vyčerpají, zahodí. Já vám povím k tomuto tématu jeden starý příběh. Velice krátce. Je to příběh, který se stal 500 let před naším letopočtem, že tam žil kdysi otrok, který se jmenoval Ezop. A byl to filozof bajkař. A ten filozof a bajkař se dostal s řízením osudu do nejhoršího vězení, to znamená do dolů, kde pracoval v zemi a tam ty lidi umírali. A on se to snažil těm spoluvězňům vysvětlit. Říkat, vy když se nezbouříte, tak tady zhebnete. A víte, jak to vážení dopadlo? Ti vězni toho Ezopa vzali a hodili ho do té nejhlubší jámy, aby zemřel a přestal jim otravovat život. Všichni do jednoho tam potom zemřeli. A mně to připadá, že my, kteří tady voláme hlasem volajícího na poušti, jsme podobní jako ten Ezop. My voláme, prosíme, žádáme a nic se neděje. Ale to je v pořádku. My sejeme a sklízet budou další. Hlavně, aby bylo co sklízet a kdo sklízet, Ivane. Tak další dotaz. Dobrý večer. Nedávno jsem viděl video z cvičení tankových vojsk Německa. A to je vyloženě na tebe. Na každém tanku byla vlajka EU, nikoliv Německa. Co na to říkáte? A druhá otázka. V pořadu Černé ovce, divil jsem se, byla reportáž z Libie, kde přímo řekli, že se vojáci podporující tamního prezidenta, především žoldáci ze Sýrie, které tam dopravují Turci, léčí v lázních u Ostravy. Údajně tam byli na pobytu i teroristé ze skupiny, co zabila tu kurdskou představitelku. Díky za skvělý pořad, Honza z Vysočiny. Tak v první řadě, co říkáš na to, že cvičení vojsk tankových v Německu a nebyly tam vlajky Německa, ale Evropské unie? Tohle to už platí hodně dlouho. Jestli si pamatuješ, tak myslím si, že to bylo první nebo druhý pořad, který jsme spolu měli. Jsme se bavili i o tom, že z našich nákladních vojenských automobilů zmizely vlaječky. Ano. Jo? A to v podstatě je celoevropský trend, protože Evropská unie se snaží všechny tyhle ty jednotky vydávat jako evropskou armádu. To je ten první pokus, to jsou ty první malé krůčky k vytvoření evropské armády. Ano. A obyvatelstvo si musí zvyknout na to, že prostě je to evropská armáda, nikoliv jiná, protože
ať chceme nebo nechceme, kdykoliv přijela německá armáda na naše území, tak byl z toho průser. Je to naše historická dějinná zkušenost po tisíciletí. Ať už to bylo za dob Václava, ale už za Sámovy říše bojovali u Vogatisburku s Němci ze Sasy. Tak, takže my to máme po celé známé dějiny tohleto. Takže kdyby sem vyjeli tanky německé, no taky vnímáme, jako, my stejně víme, že jsou to Němci. Podle uniform. Jo? Nějaký modrý hadr nad tím ještě z toho nedělá můj tank, protože to, ty lidi tam nejsou moji. Oni nemluví mojí řečí, oni mi nerozumí. A oni klidně tu zbraň proti mně použijí. Místo aby mě chránili. A proto se ta evropská armáda dělá. Tak. A protože Německo je vůdčí silou 4. velkoněmecké říše, tak nemůže přece, a je propagátorem evropské armády, tak nemůže mít na svých tancích německou, ale evropskou vlajku. Ano. Nicméně, Ivane, určitě si viděl záběry ze začátku žlutých vest. Zpočátku, když se to ještě bylo zajímavé. Tam vyjeli obrněné transportéry Macronovi. Policie, ale nebyla to jeho policie, byla to evropská policie, ano. Protože francouzští policisté už odmítali proti Francouzům zasahovat, tak tam poslali Němce. To je pod vlajkou EU. Pod vlajkou EU. Tak a co říkáš tomu, že žoldáci ze Sýrie, především ti, kteří ty teroristé, takže se léčili v lázních u Ostravy? No samozřejmě, protože Islámský stát je v podstatě iregulární armáda Spojených států, kteří politické zájmy Spojených států na Blízkém východě realizují. Jo, snažili se o likvidaci zákonné vlády v Sýrii, když tam se jim to nepovedlo, tak teď je používají v Libii, protože tam se objevil Haftar, který snaží sjednotit zpátky tak, jak to měl sjednocený Kadáfi. Což by pro Evropu znamenalo, že ty zásoby ropy, které tam jsou, už by nemohly v podstatě krást, ale museli by za to platit. Takže to je omezení zisků, takže nemůžou dovolit Haftarovi, aby se získal kontrolu pod celým územím, takže přemysťují tam. A na druhou stranu, kdyby Haftar opravdu vyhrál, tak už prohlásil, že by přestal ta imigrační vlna z Líbie. No samozřejmě, protože už by tam byla, už by tak jako Kadáfi držel tyhle ty hordy negramotů, držel na svých hranicích, tak by zase je držel on. Ano. A kde by byla potom debilizace Evropské unie, že jo? Nebo států Evropy, takhle to řeknu. Ano, to je nás, likvidace nás. Kalergi kudého ven. Tak. Tady Jirka z Pardubic dodává, že sluníčkáři nikomu neříkají, že na vydržování verbeže v Evropě jsou vykořisťovaní solidní pracující na druhém konci světa. O nějaké ekologii taky nemůže být řeči a tak dále. Ještě jednou díky za další pořad, co se snaží otevírat oči i těm, co to potřebují, píše Jirka z Pardubic. Doufám, že aspoň jedny oči otevřeme někomu. Já bych jenom se tě zeptal, Ivane, co říkáš na to, že například tak módní boty, sportovní boty, Nike, Puma, Adidas, takže dělají dětští otroci v Ázii. Děti to tam vyrábějí. Pěstují růže v Africe děti do 10 let. No protože ty dospělí už nikdo nezaměstná, ty by chtěli víc. A to je nejlevnější práce. Tohleto. Jak to, že to nikomu z Greténů nevadí? Protože greténismus je jenom další způsob, jak zlikvidovat Evropu. Viděl jsi snad, že by Greta něco vykřikovala ve Spojených státech? Ta maximálně do Spojených států ekologicky odplula s obrovskou uhlíkovou stopou. Ano. A všechno je to namířené proti nám. Prostě jsou to mediální hry na to, aby jsme neviděli, co se děje v pozadí. Tak ta Serenata, co je nového v kauze litium? Nevím, nejsem v parlamentu. Co já mám informace, a teďka nechci být sprostej. Je to zkrátka tam, co si myslíte. Hmm?
protože ten ministr ČSSD Havlíček, opakují, je to jiný Havlíček, než ten, co je teďka tam za ANO, tak ten tam byl ustanoven jenom proto, aby podepsal to takzvané memorandum a na to byla mezistátní smlouva. A teďka už se je vyjednává jenom to, kolik procent z té těžby, když se povolí, dostaneme. Zatím to nevypuklo proto, že jediný úřad, který to může zastavit, je Český báňský úřad, který by měl vydat povolení k těžbě. A to zase zatím ještě vydáno nebylo. Ale já se osobně moc přeju, aby ten Český báňský úřad třeba na popud vlády to povolení nedával a to litium tam zůstane v zemi dalších 20 let. Protože mezi tím se změní se politická situace a bude to úplně za jiných. Jinak co se týče těch smluv, tak opravdu, paní Renato, je to lhali nám a ten problém, my jsme na to upozorňovali jako první Svobodné rádio v době, kdy ještě o tom politici vůbec ani neměli ponětí a v podstatě to bylo udělané tak šikovně a tajně, že když se to politici ode mě dověděli, protože já jsem to první říkal Jiřímu Kobzovi a Tomi Okamurovi a pak se na základě tady našeho pořadu svolala ta mimořádná schůze, tak už to bylo pozdě. Tak jdeme dál. Dámy pánové, já vidím to rezaté hovado mináře a jsem přesvědčen, že je to poznamenání od Boha. Vemte si dějiny, co tam takových prasat už bylo. Zikmund, Kaligula a tak dále. Co by na to? Petr Zlínska. Nejsem astrolog ani mák, nicméně náš národ má s lidmi tohoto zjevu své historické zkušenosti. Ano, máš naprostou pravdu. A já jenom řeknu, že co se říkalo ve středověku, ještě před nástupem Zikmunda, Lišky Ryšavé, takže tam byli potomci Keltů, kteří byli zrzaví a oni měli problematické povahy. To byly ty smíšený po nástupu Slovanů, že jo? Tak tam se tradovalo, že zrzavý člověk je proto zrzavý, že je poznamenán od ďábla. A když to tak vememe a vzpomeneme si přesně tak, jak jste říkal, Kaligula byl zrzavej, Zikmund byl zrzavej, Havel byl zrzavej, Minář je zrzavej, já nevím, kdo ještě. A nikdy nám o těch zrzavých nic dobrého nepřiplulo. Ivane, je to tak? Je to tak. No a poslední otázku. Dobrý večer. Kdo za to může? Asi parlament. O čem tam jednají? Píše Emma. Teď nevím, za co? Nevím o čem. Kdo za to může? Asi za všechno, za tuhle tu celou situaci. Za všechnu situaci, kterou tady může, která je za ten bordel, který je v našem státě, můžeme říct, že může Deep State, který se dostal k moci, byl tady unipolární svět, kdy mohli dokázat, protože globalizace je, bude prostě to je objektivní proces, ale mohla pod jejich vedením proběhnout globalizace taková, že by všichni lidé byli spokojeni. Ale oni nechtěli, aby lidé byli spokojeni, ale aby oni sami byli spokojeni a na zbytku jim nezáleželo. Takže lidé staví na zadní a snaží se to vrátit zpátky společnost, která bude fungovat, kde bude platit čestné slovo, kde prostě lidé přímí a upřímní budou mít šanci a nejenom podvodníci. Já věřím, že to už ta doba přichází, protože máme krásné české přísloví, že boží mlýny melou pomalu, ale jistě a oni už melou. A uzavřel bych to informací, která není moc známá. Prezentoval ji Vladimír Putin na shromáždění, když byl na parlamentu ruském, když tam oznamovali návrh změny ústavy, kde řekl, že válka končí a že je třeba, aby došlo k nové Jaltě. To znamená k novému rozdělení světa. Sféry vlivu světa. Sféry vlivu světa. A na té Jaltě budou Putin, Xi Jinping,
a americký prezident Donald Trump. Takže to bude opravdu globální a věřím tomu, že to bude spravedlivé a že ti, kteří momentálně tyli z toho, že okrádali všichni kolem sebe, tak ti budou konečně bránit k zodpovědnosti. Kéž by si měl pravdu. Takže, vážení přátelé, to bylo poslední poselství podplukovníka v záloze, nebo ve výslužbě se říká. Obojí je pravda. Tak řekneme ve výslužbě v záloze a velitele československých vojáků v záloze Zamír Ivana Kratochvíla. Ivane, díky za to, že jsi si na nás udělal čas. Já děkuji za to, že jste mě sem pustili a lidem za to, že mě poslouchali. Tak a já se s vámi taky loučím a přeji vám dobrý večer a po písnice Tomáše Hortela předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Krásnou dobrou noc všem.